1964. Saska olympijský víceboj. Nový ročník Saska olympijského víceboje, do něhož se jenom během prvního měsíce přihlásilo 1000 škol, má pro učitele i žáky připravená instruktážní videa. Jednotlivé disciplíny v nich představují sami ambasadoři, tedy známí čeští sportovci. Krasobruslař Tomáš Werner, atletka Denisa Rosolová nebo beach volejbalová dvojice Kiki Maki. Inspirujte se i vy. Teď vám ukážeme, jak správně soutěžit v hlubokém předklonu. I když se jedná o předklon, sedíte u toho na zemi. Ondřej Havlík. Kolena jsou propnutá, dlaně směřují dolů a ruce na sobě. V co nejhlubším předklonu se snažíte vydržet alespoň 3 vteřiny. Poté jednoduše odečtete z pravítka hodnotu. Celý cvik provádíte 2x a bereme ten lepší výsledek s tím, že zaokrouhlujeme na centimetry. Pod rukama. Tak, jdeme na to, Maki. 11 cm. Jasně, dobrý, nechceš to taky zkusit? Jasně, mám problém. Ale počkej, nejdřív se přece protáhneš, ne? Okay. Tak pojď vedle mě. Markéta Sloková, plážová volejbalistka. A zkus párkrát co nejhloubš. Zpátky. Ještě jednou. Co to táhne, čověče? Zpátky. A naposled. A zpátky. Super, tak já myslím, že můžeš. Tak jdeme na to. Jdem. Tak se ukaž. Minus šest? To je dobrý. Tak není důležitý vyhrát, ale předklonit se, nebo zúčastnit se. Kvíz. Kdo patří mezi ambasadory Saska olympijského víceboje? Tomáš Berbich, Petr Čech, Ondřej Bank. Správná odpověď je Ondřej Bank.